my teď hasneme, no, bude tma, a vy, kteří jste zebrali něco z té tomboly, to tam zase v té tmě vrátíte. Co jste hasiči? Dovolte, abychom vás přivítali na letošním hasičském plese. Vy prasáci, uchláci, masej domů. Co myslíte, vezmeme jí tu levou půlku, má docela hezkou? Ale tu levou ne. Vy se jmenujete jak, Růženko? Ne, aby tě napadlo se ho začít vyptávat, kde ho ta rakovina píchá. To je fofr, co? Nebojte, za chvíli je po všem.